To nebude tak jednoduché, vole. No. Tak jako, vole, uvidíš, trochu to povedlo. Já si tady nehorázím šprajcí. No ale počkej, poradí všecko. To je kokot. A ty tam nohy. Co, ven si to víš? Jak to? Jak to mám asi kurva zvednout? Ale smíš se moc. Píče mi to dělá břicho. Au, tak to taky ten, vole. Já se nemůžu ani otočit nebo něco. Píč, a proč jdeš do takových extrémů? Kurva, půjde ven, co tam je? Píč, ty jsi fakt kokor, ještě mi rozervý postel. Au, píča. Au, píča. Počkej, já to mám hlavu. Dobré, už jsem venku. Teď už to můžeš zvednout víc. To nejde, vole. Ty piče, já jsem... Teď to zvedni úplně. Úplně. Skrétaj, vole. Ty pičo. To jsi pocit jak pičo. To jsi byl jak v té kuchyni. Normálně jak v sauně, vole. Kochu. Tam byla, vole, uprostřed, normálně, takto deska. A já jsem tam před ní tak musel ležet, vole. Co přes desku? A když ty jsi, vole, to došel do toho rejpadu. Píce, tak jsem tam připravený jakože na špička a na tom, aby, vole, jakože... Jasně, jako já jsem nečekal, že to budeš párat, vole, no. Mně to bylo líto, já jsem původně šel k Alek pod postel. To jsem viděl, to jsem si pustil, to jsem šel na institutu.